Víre, máš mu tady mikrák nebo něco, nebo proč nemluvíš? Já půjdu, to říkám. I'm going B. Hello guys. Hello, hello. What's up? Máš Hčko na to Bčko? Jo. Mít někdo? OK. Což jim je? Fakt? 2. Ale jdeme se našli do spodních, že jo? To čekej, hej, spodní! No. Nevím odkud. Wow, nobody's checking middle. Dobrý týpek smouknul katy, to se mi líbí. One side, one tunnel, I think. Go, defuse. I'm defusing the bomb. Can someone please take middle? Because we got wreck in the back. Co koly, viď Bíre? No jo. Bereš nějakou fulloutící věc? Mám pomazku. Takže bereš. Now be careful too long and be rush. OK. Let's go. Týpek už kraje mid, kámo, to je normálně dobrý, něco zahlásím, to funguje. Throwing a grenade. It's long outside, short maybe. Nech to kraje a jdu pomoct. Short. Yeah, it's short. Two there. 3. There are many here. Two. Viděl jsem, kámo to byly 4K tady to. Beru Avo asi. They're probably buying. No. Maybe. Go. Throwing smoke. Grenade out. Smoke. Flash scan. Flashbang. Throwing flashbang. Kryju to. Pozor, flashu. Flashbang. Laying down smoke. Dobrý. Smoke. Je tam? Flashbang. Nevím kde teda, upřímně, ale. Levo byl jeden. Já to kryju teda, takže. Grenade. Když tak zaběhni, a ti to jako, ať tě Mám worst. zachrání. Up mid. Going short, yeah. Get short. Bomb was mid, like, is taking it now, going mid again. To píče. Víre, ty tahoune. One more. Last one mid. Já jsem čekal sebe Nice, pěkně. Děkuji. To byl ale Blastbang, viď? To tady. Máš vypověď vlastně. Mám no. Takže ho asi nemusíš brát. Dobře, vezmu. Ty jsi ho fakt vzal? Ne, dobrý. Říkám, že vezmu na M4. Tak jo. Grenade out. Throwing fire. Long rushed, low HP one. His box, blue box. To stáhnu moc nějak na mid, jako. Too long. Myši, vidíš někoho na midu? To je spawn? Běžel na Ačko směrem. To je dobrý. Long coming maybe.
flashbang. To 2 to snad udrží, nebo? 3 long. Ty vyskočí na mě? No, čau Ramone, lelelele. Můžu no. Ale tam Vyskoč vidím. ještě. Na Bčko teda. We Dobře. can rotate. No. One Už tak zařvi, go protože ne- VP. No, Já mám šel jakoby z midu směrem, takže aby nám nevyběhli na midu. Začal na Bčko, radši. Dobře, dobře. Nebo já půjdu na Bčko, to bude jednodušší. Dobře. be clear. Short is clear. Throwing smoke. Já jako fakt na ně nemůžou být, jako. Jsou primates, říkali ve warm-upu, takže... Jeden... Lower. Drží na Bčko, radši? Lower jsou, He's říkám. B. No, middle the bomb. Incendiary out. Mám málo HP bíra, já fakt nedělám nic. Dík moc. Že jsem 6. To by bylo vlastně Global Elite, viď? To asi jako... To asi nejsem teda. I když jednoho dne, doufám, že... Tam hodím Bčko a jdu na mid. OK, já tam hodím ještě jedno. Jo, on tam je dobrý. On teď on kraje každý Three kolo ten long, zelený. 4 long. 4 Okay. long. Laying down smoke. AVP one. Long, long, long. One short. Watch out short. I thought I heard step. Yep. One pass, one pass. Prošel, jo. Neříkej. Take AVP ramp. On the ramp AVP. Jak Ramon, ale nevím, jestli jsem tě zdravil, každopádně ahoj. Co zatím dobrá hra, bych řekl. Minimálně pro mě. No taky vypal, když tak ty vole. Proč? Když jsem ho vzal, já jsem slyšel, jak křičí, ať vezme někdo vypal, a on ho vlastně vzal někdo jiný někde jinde. Aha. Takže mám taky vypal. Tak to kryj třeba za dvojkou a já to budu kryjt tady odsud z toho zábradlný. Nebo já nevím, to je Já náhodou. budu na mid. Throwing flashbang. Další. Možná už na long, že Fall to. back from long, man. Flashbang. Není krytý Bčko, prostě. Tak běž na B, no. Já nevím. Deploying flashbang. Co rotace, tyjo. Incendiary. Both long. Jo, dobře, sorry Ramon, le. To říkal bomby, long. Maybe not anymore though. Asi jo. I'm not sure. Throwing smoke. Grenade out. To jsem myslím tu. Bíre. Songy vypínej. Bomba nevím kde je, upřímně řečeno. Je jeden, no takže asi si uvěřím. Asi někdo volá, Bíre. Jo. Zase ti to tam píská, že ti někdo volá. To asi ono. Tak to nedělej. Napiš vykřičník rank Vosly a on ti to napíše můj rank. A jinak jsem Master Guardian Elite. Já jsem co? Ty seš DMG. Let's go. Flashbang. Dobrý, někdo mě bloknul. Mě taky no. No to byl ty, jo? To byl ty určitě totiž. Throwing flashbang.
Kdy vybíhaj ty vole, proč Víte, já jsem tady schovaný, že jo, jako. Throwing a grenade. Throwing fire. Ty vado, jedem. One op. We got the bomb or not? No, full card. Throwing flashbang. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Jsem aspoň někoho nahitoval. One up middle AVP. Laying down smoke. Play it slow. Up middle. Just hide somewhere and cover the plants. Mid. Jde na midu. Incendiary out. Poslední, ten byl na midu, no, poslední. Tady ti možná půjde, jako do těch kat. Tunnel. Jsem to tam nahitoval, tyjo, všim. Jako docela zatím se mi ta hra líbí, na to, že to je proti Primadeu. Co myslíš ty? Já si myslím, že dobrý. Let's go, people. Já myslím, že že to docela jde. Throwing flashbang. Já nevím, proč mě na to Bčko sám a jste dva na midu vždycky, Mě tady ale... prostě někdo blokuje ty vole, prostě buď seš to ty, nebo je to tady. Help B, please. Viděli smoke to, že já jako tam nevidím, že? One mid. In the hole. Když byl mezi ten smoke, mi řekni kolik. Smoke. OK. Flashbang. Mizí, zmizel. Laying down smoke. Deploying flashbang. He's pushing. Kudy. Mám 4 HP, jo. Pomelo. No, maybe not. Throwing smoke. Throwing smoke. There's probably one dark. Low. Low, mid. Really low mid. Oni se tam střílejí sami, ne? Tyjo, nebo co to je? Ty vole, Dík. dělej si raid. Foj, já vím, já jsem takový zubatej. Nebezpečný, s kosou. Jsem nečekal, tam někdo vyleze, ty vole. Já jsem taky nečekal, že mi někdo střelí, vole. Tak já mám 4 AP, takže já jsem střílel hned, víš co. To jako nečekal moc, než Chápu si to. zjistím, co to je zač. We're wasting time. Let's go. Máme Drákulu, víš co, to je v pohodě. Víš, tak by se s tebe aspoň napil. Deploying flashbang. Grenade out. One pushing. Grenade. Throwing flashbang. Flashbang. Dobrý flash. Ty shirt. Too long. One long pushing. Two more long. Oh fuck. Two is on A, too long. Two A, too long. Máte pomalý reflexy, holky. Ale pěkně vidět. Two is on A. Tu ist. Tu je samé, jo. Deploying flashbang. Ist true, ty vole. To je jasno. Laying down smoke. One short. Throwing a grenade. On tam fakt sedí za tím růžkem. Dostal hečko úplně full. To není možný, ty vole. Já mu dal za 55. Já za 37. Vynali kolo. To je platí. Oh, we lost. Mám to. Catch it. Was nice anyway. Fakt Terminátor, já mu tam hodil full hečko, jak jsem tam fakt naběh a on prostě něco ho nezabil. Ale to taky nezabil, a pomůž ti zabil posledního. We're wasting time. Peda, Let's tak go. jo. Si to péďa.
Myslel mě. Au, mám jít. Fire in the hole. Smoke. To Bčka nějak se rozhodli, že už chodit prostě nebudou. Asi mid, co? Grenade out. To nevidím. Laying down smoke. Smoke. To se hodil jednou geniálně. Dobrý. Kde jsou? Bíre, říkej. No short. Bčko nejdou. Two short. 3 short, all 3 short. Throwing fire. Throwing fire. Dostal hrozně chudák, tyva. Jo. Jo, pojednou vyběh tam na něj druhý stekem prostě úplně. Ramonele, můžeme někdy zahrát. Longast clear. One AVP at least or two. Je to na Ačku, že jo? Jo, měl by. Ty vado, my tam byli... Viděl jsi, jak byli oblezdý kolem té bedny jak mravenci? Jo. Jsem fakt nevěděl, na koho dřív střílet a pak jsem umřel. No. A teď bude ještě ten vypař of the bee. Já zalezu se někam za auto, takže to tam nějak postřílej hrozně. Boost short, please. Pojď za bednu, ne Short asi. boost. Já zkusím střed mít hlavně. Tak já si mi půjdu Bčko, jak já to tam jako neustřílím. Skoro jsem ho měl. Thank you. Inga massa problem alls. Kámo, ať mi jenom máš webták za oknem, to neustřelím. Oh, one short, 8 HP, throw a grenade. Two short. Well, one's hit. Masakr. 2 short, 2 more short. Tam Short vypal clear. všude. To je tvůj? Dobře, tak tam si je nebudu. A já úplně nevěřím, že AF. It's long, long. Myslím, že jdu na longu. Incendiary out. Je na longu. No, it belong. Tak no mysnu? What the fuck is that? Ne. No tak s tím škubnul, až jsem to mysnul. Bíra, nekupuj jávo na to Bčko. Ne jo. Dost zbytečný, já bych řekl. No. Jenom. Let's get this done. Decoys out. Fire in the hole. Smoke. Flashbang. Vystačí mi tam nějaký. Incendiary Pozor, hodím out. oheň. Oheň! Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing smoke. Throwing a grenade. Ale tam prosím to neumírejte, loupáku. Throwing smoke. One short. Throwing flashbang. Pěkně Bíra. Bombí. Grab the bomb, take position of One. Two. Katas. Bomb tunnel. Bomb tunnels. OK, tohle šlo. Super, že si jim resetovali jakoby ty prachy. Jo, jasně, držel se nemá jakoby miliony, no, každý kolo. Já nemám asi úplně full buy, si myslím.
No 17-4, kámo, co? Krásná hra. Jeden proběh doprava. Hazí oheň. Window. Vyjde, pomoc. Last tunnel. Tunnel in the smoke. He's going lower. Stairs. Ty vole, co mi tu rve. Oni nejsou tak špatný, podle mě, jako upřímně. To ne, no, akorát v nějakým nejde moc taktika, no. Jakoby, to není o aimu, to je o tom brainu, podle mě spíš teďkon, čistě. Že víš co, jako, že prostě nejsou koordinovaný prostě dohromady. Můžeš dropnout? Jo, co chceš? Dík. Máš, tam mám štíru, jí vem nějak cestou. Asi si ji nevzal ti někdo? Já mám ji. Mám nějaké M4, tak proč zase? Ten oheň je hrozně powerful, kámo, oni prostě potom nerašujou tady ty. Pak jsou zase ocasové, který to probíhají, víš co, zabíjejí ti, ale tady ty jak si jsou jiný soudek. One shot green. OK. On prostě náhodně střelí do kap. Prostě nám vyběh a začal střílet, aniž by o něm věděl a dal mi hlavu prostě z prvních místa. Kámo, co já tím teďkom vypem střílím? Přemýšlím, že tady to dám asi na YouTube, záznam. To bylo zašlo, ne? Co myslíš, Bíne? Já si myslím, že ano. Tak jo. To tady zapálili, aby to nebylo rašno? Dát taktika. Čekaj, já zkusím prohodit ten smoke. Asi to vyšlo. Co fakt jo... Myslím, že to nechtějí jak hodit, a jestli jo, tak to fakt nechápu, co to bylo za taktiku. A proč jsme všichni to jako mít a Bčko? Nevím. Go back to A, probably. Oh, here's a bomb, okay. Jsem měl 2 hlavy tomu našemu, vole, melem. Guys, I'm just gonna say. You suck. I'm gonna get teabagged. Hala. Oi, drag. OK. Takže... Nevím, kudy chceš jít, Bíre? Nevím. Musíme tam jdem, 6 short. Můžem, no. Let's go. Bacha, kdyby to rašovali. Jo. Proč furt píše, že někoho zabil nějaký dítě tím, že ho říznul, tyvo. Nůžkama do krku, tyvo. Co to je sakra za hlášku? Long poslední. Je mrtvý, ne? Ho zabil, nebo ne? Ne, my jsme teroristi, víš? Aha. To je dobrý fakt. No jako víš co, on se vždycky pomalu změní, jako po 15 kolech se změní sidey, víš? Fakt? Ty vole. A potom se jako na druhé straně. To je spolu na hovno úplně. B. Rushland maybe? OK. Proč ti odpovídám do hry, vole? Nevadí, že aspoň máš hodně souhlasí víc lidí. podpůrců. A každopádně nejdu první rozhodně. A to já nejsem. Tak právě proto jsme to měli Rushland.
Bys dostal hečka? Ještě jeden? Ne. A jsme vyběhli všichni, jako třeba myslavcí. Ještě do mě můj střílí, když mám 16 HP, tyjo, co to je? I'm throwing smoke. Throwing flashbang. To víš, jo, smoke, flash, všechno. Bullets high, ok. Asi beru Aponu. Skutku? Bad game well played, aspoň že well played bije. Let's go, my brothers. Já se bál, že si hrozně ten týpek stoupne a dostane hlavu, ode mě ten zelený. Oh, 2B. Rushing long, 4. 3. tyjo, to kecá, že jsem to myslel. Flashbang. I'm throwing smoke. Bomb has grenade. I'm throwing flashbang. Grenade. Smoke. To dáme, 16-2, come on. Zalez ty balzáku, tě. Co dělá? To je debil, bože. No nestíhá. No to je stíne jsem. GG no. Oh my god. Good You game. guys are really good. You guys are Pasal jsem bedničku no. Oh Guys, my I ranked god. up. I ranked up. Yay. Taky bych měl rád rank up za 25-5, viď. A bohužel takhle to nefunguje. Jí ranky Virtinha? What? Tak byli full primate, jo? To říkali. To je nevýhoda, no zase. No, Tak se ještě tu miráš? možná.